pravdu o vodě. Pověz mi, co se ti hlavou honí, proč je to s pravdou tak na vodě, už od předloni. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. Sjednání 18.9.2020 36CM 87/2006 za navrhovatele magistrátu Dana Šecová, advokáta soudu známa, za účastníka doktor magistr Zdeněk Straka, advokátní koncipient, substituční plná moc ze 17.9.2020. Ze státní zastupitelství doktorka Vratislava Soudánová, soudu známa. Provedena rekapitulace věci. Tak, tohle vám vrátím. Děkuju. Já si vezmu. Jak jsem na to koukala, tak jsem na to koukala, ale zjistila jsem, že rozhodnutí Vrchního soudu bylo zrušeno i rozhodnutí o neplatnosti usnesení valné hromady z 15.9.2004. A samozřejmě je součástí i řízení rozhodnutí o zadosti učinění ve výši 30 000. Máte za to, že takhle jsem to zhodnotila správně? Obě ta rozhodnutí bylo zrušeno. Všechno bylo zrušeno, takže jsme na začátku. Jo? Takže v rámci té rekapitulace věci jde o vyslovení neplatnosti usnesení rozhodnutí valné hromady z 15.9.2004. Pořád na tom trváte? Máme rok 2020? No, já trvám. No. V téhle chvíli nemám jak kdyby pokyn disponovat jakkoliv s tím žalobním petitem. Dobře. Já si myslím, že všechna podstatná skutková tvrzení zde byla sdělena, protože věc byla nejen u zdejšího soudu, nejen řešena mou předchozí kolegyní, ale i u Vrchního soudu, u Nejvyššího soudu a dokonce i u Ústavního soudu. Takže se s tím zabývalo jako opravdu hodně institucí v našem právním řádu. A teď jde tedy o to, co s tím. Takže vy na žalobě rozhodnutí z roku 2004 máme v podstatě jasno v tom, že zákon porušen byl, ale ne podstatným způsobem. S tím se budu muset nějak vypořádat ve svém rozhodnutí. Paní státní zástupkyně, pokud jsem se správně seznámila s jejím vyjádřením, tak ta si myslí, že návrhu by mělo být vyhověno. Je to tak? Ano. Je to tak? Vy samozřejmě také a vy samozřejmě, že ne. Ano. Máme tady ještě něco, co by se dalo do doplnění, dokazování doplnit? Nebo prostě pro upřesnění dokazování doplnit? Já, paní předsedkyně, jenom shrnu, já si myslím, že nejsou dány důvody pro rozhodnutí podle paragrafu 131 odstavec 3, to znamená sloví z těch důvodů, které tam jsou uvedeny v tom paragrafu, protože si myslím, že prostě tady není dána ani jedna ta podmínka, která je zmiňována v té normě, ani plynutí času. Tady je potřeba si uvědomit, že to plynutí času, nebo ten odstup časový, je sice dlouhý, ale ta doba, na kterou byla uzavřená provozní smlouva, tak ještě neuplynula. No, takže to je jak kdyby ten hlavní důvod. A druhý důvod, co je, tak my jsme zažalovali včas do 3 měsíců od napadené valné hromady. To, že to řízení se táhne tak dlouho, tak jsme nemohli žádným způsobem ovlivnit. Naopak snažili jsme se, aby bylo prostě rozhodnuto v náš prospěch mnohem dříve, ale nevyšlo nám to. A myslím si, že pokud by soud opřel to svoje rozhodnutí jenom na plynutí času, na tom odstupu, tak si myslím, že by to nebylo, že to si myslím, že ten dopad by tam byl v náš neprospěch a myslím si, že by byl zase důvod se odvolávat. A co se týče toho, jestli došlo k podstatnému nebo nepodstatnému zasažení práv akcionářů, tak tam mám pocit, že z těch tvrzení, které tady jsou a z těch dopadů, které hlavně ta provozní smlouva má na chod celé společnosti, tak mám za to, že došlo k podstatnému zasažení. A tím pádem vůbec není, jak kdyby, vůbec bych neuvažovala o tom, že by se mohla použít ta norma, to znamená nevyslovit neplatnost pro méně závažné porušení. A co se týče důkazů, tak nám Vrchní soud v Praze zrušil obě dvě rozhodnutí, hlavně z toho důvodu, že máme provést dokazování s tím, že nerozporuje, že byly provedeny důkazy a že byly uzavřeny smlouvy o smlouvách budoucích a plné moci těch čtyř hlavních velkých měst, ale vrátil to z toho důvodu, že z rozhodnutí soudu úplně nezjistil, z čeho soud dovodil, že i malé obce uzavřely smlouvy o smlouvách budoucích s Českou spořitelnou, které se potom těmi smlouvami o cesi postupovaly dále na ty infrastrukturní společnosti, které potom chodily a vykonávaly. Byl zamítnut návrh náš na provedení důkazů dvěmi. No, byly tam i jednak na znalce, ale jednak tam byly i návrhy na výslechy svědků a na deník obchodníka s cennými papíry. Takže já bych na znalcích, nebo na výslechu těch svědků netrvám, ale označuji za důkaz a navrhuji znova, aby soud obstaral důkaz tím deníkem obchodníka s cennými papíry, nechť obešle Českou spořitelnu. Protože to je věc, kterou si musí vyžádat u České spořitelny a my jako třetí osoba narážíme na mlčenlivost podle zákona o bankách. Nám tuto informaci nikdo... Česká spořitelna řekne, že vám to nedá, protože vy to potřebujete i ukazu, tak já to udělám, ale já za vás nebudu obstarávat ukazy. Ne, to opravdu ne. Paní doktorko, obraťte se na Českou spořitelnu, jestli ta spořitelna řekne, nebo vy mi řeknete, že ona vám to nepřipustila, tak pak to udělám. Ale já tady nejsem od toho, abych obstarávala do spisu důkazy. Omlouvám se, ale opravdu ne. Ten návrh tak jako tak vznáším, nechám na soudu, aby prostě procesně o něm rozhodl. Já nemám o čem procesně rozhodovat. Vy navrhujete důkazy, tak mě předložíte. A když mě nepředložíte, tak je tady prostě neprovedu. A jestli vy mi tady řeknete, že já je mám vyžádat, no tak promiňte, to teda opravdu takhle to nefunguje. Opravdu ne. A pořádali jsme ještě v nesporném řízení, ne? Prosím? Ale pořád jsme ale v nesporném řízení. No, to pořád jsme v typu řízení, kde je nesporné, kde je nesporné řízení a kde soud obstarává z úřední svoji povinnosti podle paragrafu 128. Podle paragrafu 128. Dobrá, no, já jenom říkám, že... Zástupce navrhovatele požaduje, aby byly provedeny důkazy uvedeny na čísle listu 821 procesního spisu a dále dva posudky, které byly do spisu založeny a jsou obsaženy, respektive jejich názvy, podání ze 30. 4. 2015. Zástupce účastníka nenavrhuje provedení žádných důkazů, státní zastupitelství rovněž nenavrhuje provedení. Nešlo by to, protože my máme v podstatě tady 4 důkazy, co jsem navrhla, nešlo by to už v průběhu dneška, protože já nechci úplně strašit, ale kdo ví, kdy se sem dostaneme. na další jednání, protože od příštího týdne pravděpodobně přitůhne v dalších opatření, budou zavedena nějaké plošné zákazy cestování a takové věci. Ne, všimněte si se znova, je mi líto, to se prostě nedá nic dělat, takhle je život. Ohrožení jsme všichni, prostě máme takovéhle zaměstnání, tak ohrožená jsme vědy. Já i paní státní zástupkyně. Já jsem v březnu normálně jezdil k soudu. Jako, ne, tohle opravdu ne, jako tady, podle mého názoru, nebyly vzneseny žádné tvrzení, nebo co bych řekla, žádná podstatná tvrzení k rozhodnutí o sporu. Tady bylo jenom vyjasněno, že předmětem toho řízení je skutečně úplně všechno, nejen to zadosti učinění, ale i vyslovení o platnosti nebo neplatnosti valné hromady a doprovedu při příštím jednání důkazy, které si předem připravím. Vy se k ním samozřejmě budete moci vyjádřit. Závěrečné návrhy už asi nebudu chtít, protože jste je tady podávali a očekávejte vyhlášení rozhodnutí. Navrhuji vám, jestli se vám to hodí, 27. října. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě. Proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám. Doufám, že nejsem sám.